Hezké dopoledne, vítám všechny stále příznivce objektivu. Dnes pro vás máme 4 reportáže z Evropy. Pokud už teď plánujete, kam se příští rok vydáte na dovolenou, možná vám některá z nich poskytne inspiraci. Začneme ve Skotsku. V údolí jelenů se podíváme na tradiční výrobu nefalšované skotské whisky. Žraloky, rejnoky a jiné mořské predátory si prohlédneme v jednom z nejmodernějších oceanárií světa v portugalském Lisabonu. V severošpanělské Altamíře podnikneme cestu do pravěku. Prehistorické nástěnné malby, které tam uvidíme, jsou staré 14 000 let. A nakonec se vydáme na skalnaté pobřeží západní Korziky, které přímo vybízí k prožití příjemné a zároveň aktivní dovolené. Nespoutaná kopcovitá krajina severovýchodního Skotska je plná kontrastů a překvapení. Najdete v ní mnoho naučných stezek, které vás provedou tajuplnými hrady a seznámí vás jejich velkolepou historií. Můžete tam poznávat ale i jiné zajímavé věci. Například tradiční výrobu pravé skotské whisky. Také skotské vysočině neodmyslitelně patří už od dávných časů. Na prohlídku jedné typické palírny vás veme v naší první reportáži. Glenfiddich, místo v oblasti Speyside na skotské vysočině, znamená v překladu údolí jelenů. Původ tohoto jména je z gaalštiny, kterou tady někteří lidé stále mluví. Vyhledávaným místem turistů v tomto kraji jsou dnes už ruiny dříve honosného hradu Balvenie. Ten stojí na zdejším návrší už od 13. století. Pevnost patřila po dlouhá léta rodu Stuartovců. V roce 1562 tady dokonce dvě noci přespala samotná skotská královna Marie Stuartovna. Hrad Balvenie byl obýván jenom do roku 1745. Poslední, komu sloužil, byla vojenská posádka z dob neslavného povstání Skotska proti Anglii. Od té doby byl zcela opuštěný a chátral. Kousek odtud, za hradbami Balvenie, začíná takzvaný whiskový trojuhelník, což je 113 kilometrů dlouhá poznávací cesta po 8 proslulých palírnách v oblasti Speyside. Tady v údolí jelenů najdeme právě jednu z nich. Má svou zajímavou historii, ale hlavně stále zachovalý tradiční postup výroby pravé skotské whisky, které se v gaalštině neřekne jinak než voda života. Glenfiddich started with William Grant, his wife, and 9 of their children. They had lots of children, which was normal back then. But he had 7 sons and 2 daughters, and together they helped to build the distillery with their own bare hands. One qualified stonemason helped them to build the distillery, and so the distillery grew and grew, and it's still in the hands of the family today. Svůj sen mít vlastní palírnu začali Grantovi uskutečňovat v roce 1886 a o rok později, na Vánoce, se už řinula první lihovina z destilačních nádob. Postup výroby whisky tady zůstal od dob svého zakladatele úplně stejný. Dnes je podporován už 5. generací rodiny. Výroba sladové whisky začíná namáčením ječmene ve vodě, dokud nenabobtná. Potom se nechá vyklíčit. Ječmenný škrob se přitom přemění na rozpustné cukry a tomu se říká sladování. Zvláštní péče se pak věnuje sušení ječmene. Topí se v peci, do které se střídavě přikládá lopata černého uhlí a rašeliny. Horký vzduch je hnán průduchem do patra nad pecí, kam se dostává do místnosti drátěnou podlahou, na které je rozložen ječmen připravený k sušení. Už v této fázi prý vzniká jedna z typických vůní sladové whisky. What we see behind us here, in the far left side, is an area which is called the mash area, and that's where we mix together two of our most important ingredients, malted barley and spring water. What happens there is we produce a sweet liquid from that, which is then fermented and then distilled in the copper stills, which you see here. The copper stills that we have, you'll see there are two different shapes there.
And these are the exact same shapes that William Grant, the founder of our company, started with. Ječmen se rozemílá a louhuje ve vodě o teplotě 70 stupňů po dobu 6 hodin. Vzniklá cukrová směs se potom schladí na stupňů 17. What we have here is fermentation, and we're using traditional wooden fermenting vessels called washbacks. And fermentation takes about 3 days. Where into here we put the sweet liquid from the mashing stage, mixed in along with about 210 liters of liquid yeast. And the liquid that we have at this stage at the end is called wash. It has an alcohol content of about 8%, like a really strong beer. Při kvašení se cukr mění na alkohol a vytváří tak nepříliš vábně vypadající hnědou spěněnou tekutinu. V dřevěném sudu o objemu něco málo přes 50 000 litrů to neuvěřitelně bublá a tak trochu připomíná známou pohádku Hrnečku vař. Na rozdíl od pohádkové kaše však v tomto případě není radno k obsahu sudu přivonět. Řidina ze sudu se potom dvakrát destiluje. Zahřívá se v destilačních nádobách, pod kterými se topí otevřeným plamenem. První destilace probíhá ve větších nádobách vyrobených z mědi a trvá 5 hodin. Druhá destilace je mnohem pomalejší. Její délka je 9 hodin. Vzniklé výpary se kondenzují jako alkohol. Než se však alkohol stočí do sudu, putuje ještě do jedné velmi důležité místnosti, kde se rozděluje na 3 části, na takzvanou hlavu, srdce a ocas. Hlava neboli začátek stáčené alkoholu a ocas, tedy jeho konec, se zase vracejí zpátky do destilačního procesu. Nejdůležitější a prý nejkvalitnější je střed zvaný srdce. Je to poměrně málo destilátu, který tvoří 40% alkoholu a 60% vody. Teprve tato část se může začít stáčet do vypálených dřevěných sudů. O sudy pečují zdejší zruční bednáři. Ti jsou ve svém oboru opravdovými mistry. Dřevěné sudy nejenom klasicky ručně opravují, ale když je potřeba, vyrábějí i nové, dubové. Stát se bednářem není jen tak, znamená to 4 roky tvrdé práce pod vedením profesionála. Well, we're here in one of 43 warehouses. We have about 120 million litres of Glenfiddich maturing on this site at any one time. But, you know, the company started with William Grant in 1887. He first started producing Glenfiddich. And over the years, Glenfiddich has become established, certainly in Scotland. Skotská whisky musí zrát nejméně 3 roky v sudech, ve kterých se dřív skladovalo sherry nebo bourbon. Sudy se přivážejí ze Španělska a z Ameriky. Teprve potom prý získá whisky svou jedinečnou barvu, nenahraditelnou chuť a vůni. Průměrná doba zrání je ale 10 let. Každý rok se ze sudu odpaří přibližně 2% alkoholu. Proto tady platí pravidlo, čím starší, tím vzácnější a dražší. Whiskies in general, Scotch whiskies, the word Scotch means that it has to be made in Scotland. It also has to be matured for a minimum period of 3 years using only 3 ingredients, water, barley and yeast. Prohlídka palírny v údolí Jelenů je zajímavá a poučná. Zdejší palírna je totiž jediná ve Skotské Vysočině, kde na jednom místě můžete vidět úplně celý průběh výroby. A abyste si zdejší prohlídku vychutnali opravdu všemi smysly, samotný její závěr patří ochutnávce, to je takový malý obřad. Během něj se dozvíte, jak správně nápoj vychutnat. Možná tady dokonce i najdete odpověď na otázku, proč se říká whisky voda života.